úplně jedno, v čem jste doposud jeli. Dávka absurdity, jakou vás nový F-150 Lightning zahrne, je zhruba stejně velká jako on sám. A člověk, i když třeba nechce, z nich nakonec prostě jde do kolen. Něco tak velkého nemůže být tak rychle. Něco tak hranatého nemůže být tak tiché. Něco tak nepraktického jako pick-up se zaprášenou korbou nemůže být přece praktické. No, těch nemůže si člověk navymýšlí, kolik chce. A tohle auto je tu od toho, aby je do jednoho rozprášilo. Možná to ještě netušíte, ale stroje, jako je tento, začínají brutálním způsobem měnit pravidla hry. A že mu chybí motor? Nechybí, má hned dva. Ostatně vcelku dobře s ním hýbou. Vítejte u testu auta, které, kdybych na něj měl peníze, a to jsem snad ještě neřekl, už bych nevrátil. Obvykle u nás testy aut rovnou začínáme z kabiny a věci si neukazujeme. O věcech si povídáme a potom si je akorát prostřihneme, abyste je samozřejmě viděli, ale většinou není to úplně potřeba na rovinu. Tady v tomhle případě já nejenom, že bych chtěl vám je ukázat, já doslova musím, protože celý to auto mě neuvěřitelně baví a já vám prostě musím ukázat všechny ty featury, ještě než vyrazíme. Tohle je F-150 Lightning. Je to auto na baterky, ale není to žádnej podělaný ekoelektromobil, ve kterém by se řešil stupně rekuperace a spoustu nesmyslů a hlavně dojezd. Je to hovado auto se vším všudy a je úplně jedno, že jezdí na elektřinu. Reálný dojezd přes 500 km vevnitř, klasický volič, automatický jakože převodovky a prostě brzda a plyn. Prostě jezdíš. A jezdíš docela vtipně. Jezdíš tak, jak lidi absolutně neočekávají, protože rovně ta věc zrychluje stejně intenzivně a rychle jako první generace BMW M2. Slyšíte mě dobře. BMW M2. Stejná dynamika tady. Stovka za 4,5 vteřiny, k tomu se ještě dostane na palubě. Je to jedno, jak dlouho s tím autem jezdím, vždycky mě překvapí, jak moc to vyrazí dopředu. A ne, že to auto samo, ale ty kola chtějí strašně rychle jet, je to děsivý. A začneme odzadu, pojď za mnou, pojď. Ještě teda, když takhle jdu okolo, LED Matrix světla svítí výborně, úplně v pohodě za mě. Celá ta lišta svítí, je to výborný na strašení lidí v noci ve zpětném zrcátku. Nejčastější problém pick-upů. Místo pro posádku na zadní lavici. Mimochodem, ta zadní lavice se dá takhle krásně otevřít, když tam budeš mít flintu, tak aby si ji měl rychle po ruce a mohl střílet jako šerif správnej. Jo? My tam máme adaptérek na evropskou nabíječku. A teď k tomu místu. Sedím sám za sebou. To je výborný. Spadly mi klíče, můžu si je dát tady. Stejně tak si sem. Můžu dát litra půl velkou lahev, žbu mi žižu. A můžu mít kolik? Kolik je vzadu na tom žebříku na korbu? 159 kg? Můžu mít klidně 159 kg. Úplně v pohodě se sem vejdu. Žebřík na korbu. Fakt je, tak se na něj jdem podívat. Hele, šup. Neuvěřitelný, jak je to velký. Brutus. Na dílku, to si taky řeknem, 6 metrů. Zadní korba. Dvakrát ťuk. Klasický problém všech pick-upů. Naprosto drtivá většina, ještě jsem vlastně neřídil nějaký pick-up po prašní cestě, kde by potom v korbě nebyl prach. Průměrnýho majitele F-150 Lightning tohle trápit nebude. Proč? K tomu budeme muset přejít do přední části vozu. Já otevřu žebřík, 159 kg nosnost, korba je hodně vysoká, ale není vůbec problém tady takhle chodit. Pode mnou dokonce i metr, když už ulovím nějakou rybu nebo třeba picnu jelena, abych si rovnou změřil tu kejtičku, pěkně si to tady můžu naporcovat. Je to brutální normálně. Šup. Jednu nevýhodu takhle vzadu, když jsme u auta, vidím a musíme si připomenout. To auto je původně americký. To znamená, že blinker je celý tohleto, když blikám. No a evropská specifikace potřebuje oranžový blinkry. Ty jsou tady nahoře. To zavřu. Jsou takhle malinký.
Přestože svítí celá ta zadní rampa obrovská a když potom auto je otevřený, tak mi nádherně osvětluje prostor couvačkama, zpátečkama, z prahu, zrcátka si můžu zapnout, že svítí do boku, no prostě je osvětlený celý prostor. Uala, tady to máte, takhle to vypadá v noci. Tak ten blinker je prostě malej. Takže bacha, když za váma někdo pojede, aby viděl, že blikáte, je potřeba na to za tímhle volantem myslet. A teďka, proč mě vlastně nebude trápit, že mám prach v korbě? Tak za prvý můžu si dát spoustu věcí, batohy a tak dál. No prostě hodně věcí dozadu. A já protože nemám V8 pod kapotou, já si můžu otevřít hroší tlamu a dát si ten běžný nákup a všechny ostatní věci takhle pěkně dopředu. A žere to i melouny, když je tam budeš házet. Má to 400 litrů objemu. A stejně jako vzadu, ta korba, tak i tady jsou dokonce 4 zásuvky a ještě další 2 USBčka, abych, když budu potřebovat, si mohl udělat zahradní párty i takhle na louce. Protože si prostě přivezu úplně všechno, co potřebuju sebou. Je to úplně jinak hustá kára, kamarádi. Úplně jinak. Pár drobných informací k rozměrům, abyste pochopili, že tohle auto nejezdí tak úplně ligu Mercedesu GLS, nebo Audi Q7, nebo všech těch vlastně předháněčů se, kdo větším autem přiveze dítě do školy. Z tohohle, z téhle kabiny, díváš se Q7 na střechu. Rovnou, ne na strop, nebo někam nahoru, na střechu. Koukáš na ní ze zhora. Dílka korby 170 cm, šířka v nejužším místě 128 a vejška potom po tenhle ten dekl, tak aby mi do ní nepršelo, 54 čísel. Dílka auta 6 metrů, nějakých 5910 mm, prostě 6 metrů. Šířka auta i se zrcátkama 2,4 metru, prosím pěkně. Takže na dálnici ten pruh, jak je tam 2,2 vlevo, nejezdí tam s tím autem, jo? A vejška bez nějakých tuším 12 mm, rovný 2 metry. Není to auto, se kterým chceš jezdit někam do podzemních garáží nakupovat. Ale je to auto, se kterým prostě musíš zabrat ideálně možná 4 parkovací místa, otevřít hroší tlamu a vozit to vepřem. A teďka jenom pár věcí k užitečnému zatížení, protože jakožto elektromobil, fakt to není nějaký ten při zdi sráček, jo? Opravdu je to použitelný auto. Se samozřejmě člověk okamžitě ptá na nosnost a užitečný zatížení. Ve Fordu původní údaj byl 3,9 tuny na kouli a užitečný zatížení 885 kg. Ale pozdějšíma testama se zjistilo, že to auto uveze nakonec, a to je novej oficiální údaj, 10 000 liber, suma sumárum 4,5 tuny, takže na kouli můžeš dát plaťák a jednou ještě celýho Lightninga úplně v klidu i naloženýho, opravdu, Brutus, a užitečný zatížení je 1014 kg. To auto samo o sobě má 3160 kg a můžeš do něj prostě tunu naložit. Tím bych skončil tohleto probírání, možná se vám zdá, že má úzký gumy. Nemá, jsou to 2,75, protože ta věc i bez zrcátek má přes 2 metry, tak se to prostě všechno zdá. Všechno je to obrovský, ty malinkatý rávky jsou 20 palce. A já, je to prostě tak strašně baví, že už se těším, až je roztočím. Jdeme jezdit. Jenom jeden vtipný údaj, než nastoupím. Určitě znáte kompaktní kategorii vozů do 4 metrů. Třeba Opel Corsa má 3999 mm, ale taková Škoda Citygo má jenom lehce přes 3,5 metru. No to znamená, že rozvor tady je o 20 čísel delší než celý Citygo. Čau, American! Víte, co mi v naprosté většině případů vadí na elektrických autech? Ne to, že jsou na elektřinu, ale to, že jsou těžší, než by vlastně být mohly. A proto hůř jezdí. To znamená, že je to celý o tom mindsetu. Když se bavíme o i3, auto do města, brilantní rejt, výborná viditelnost z něj ven,
Tak to auto je vynikající a do města je lepší než konvenční spalovací alternativy. Ale když se bavíme o autě, který má třeba onu konvenční spalovací alternativu, která váží, dejme tomu, 1,7 tuny a potom sedíte v tom stejném autě, který má ale 2,2, tak je prostě jednoduše o 500 kg horší. A to je zásadní problém. Je to teda celý o tom mindsetu. Je to o tom, co člověk očekává a potom s tím porovnává vlastně zkušenost. A to je ve finále celý překvapení, zklamání, radost a tak dál. Prostě celý ten výsledek. A když jdu k F-150, tak moc dobře vím, že jdu ne ani tak k osobnímu autu, jako spíš malýmu kamionu. Jdu k traku, který je prostě brutální už svojí osobností, i hmotností a vším, co k tomu patří. Tady očekávám chování velkého těžkého auta. Dočkám se ho a proto jsem s tím naprosto v pohodě. A když se to potom takhle neslyšně rozjede, za brumlání a doprovodu V8, který si člověk musí vlastně jenom domyslet, to tady prostě není. Je to neslyšný a v nízkých rychlostech je to jedno z nejtěžších aut, v jakém jsem kdy byl. Tak člověk přemýšlí a říká si, sakra, to je strašně divný. Tohle má prostě brumlat, tohle má vrčet, tohle má být naštvaný na svět a žrát všechno, na co kde přijde. Nebývale příjemný a velice pohodlný. A už prostě jedeme 50. Všimli jste si toho? Já pomalu ne. Já nebudu chodit okolo horký kaše. Řeknu na rovinu, že společný kilometry s Lightningem započalo to už kdysi dávno v Krkonoších, kam český Ford, zastoupení českého Fordu, přivezlo auto na britských značkách. Tenkrát mi to brutálně vyrazilo dech. Mě prostě přesvědčili a teďka těch pár dní to prostě jenom podtrhlo, že tohle konkrétní auto i v porovnání se spalovací verzí prostě a jednoduše je lepší alternativa, kterou já bych ji normálně chtěl, mně se to auto strašně líbí. Já se omlouvám, nasadím brejle, bude to mít takovej možná arrogantní nádech, to povídání si v brejlích, ale světla je fakt hodně. A velký sebevědomí k velkému autu přece patří. Ne. Dělám si z toho malinko srandu, ale respektu, i když to sebevědomí třeba nemáte, se vám na silnici dostaví požehnaně. Každý na to čumí, když za to vemeš. Toho respektu se vám dostaví požehnaně. No. Ono je prostě strašně divný, když vidíte auto, o kterém je vám jasný, že má pravděpodobně něco okolo 3 tun. Potom si přečtete, že má bezmála 3,2 tuny. A vemete za něj a prostě to jede jako BMW M2. To vůbec není normální. To je proti přírodě přece. Takový věci se nemají vůbec dít. A nejeden řidič okolního vozu, když mu prostě vjedeš do cesty z vedlejší silnice a vemeš za to a máš tam za 4 vteřiny stovku pomalu, za 4,5 to má stovku, za 4 vteřiny tam máš těch 90, co se mimo město smí jet, tak takhle kroutí očima a říká si, no já by na tebe blikal, troubil, že mu tam vyjíždí přece pick-up, že to v životě nestihne. A on ten pick-up tam nechal mezeru dobrých 70 metrů, než se ten člověk stihnul zpamatovat, aniž by brzdil. Protože takhle vypálil do pryč, ty vole. Já s tím autem jezdím. Už několik dní. Jezdím s ním normálně. Ale tady se prostě okamžitě rozjede a je strašně cítit, jak to auto je těžký, jak hlavně ty kola chtějí prostě jet, protože každá náprava je vybavená svým vlastním elektromotorem. Je sice pravdou, že v tomhle, když ti osobáček nedá přednost, tak tě nikdo nezabije, ale bacha na to, aby ty si s tímhle autem někoho někde šíleně nezmasakroval, protože to nebude vůbec těžký se zapomenout s plynem. Je tam hodně brzo, hodně rychlosti a té hybnosti, která najednou vznikne. To se krásně dá odpozorovat, normálně vyřadíš voličem na neutrál a necháš to jet. Ty je extrémně hodně.
Je opravdu neuvěřitelný, jak daleko a jak rychle to pořád jede, když to neživíš dalšíma pokynama pravýho pedálu. Šup, vyřadím a jedu. A jedu, dojedu normálně až dolů do Prahy tady z Letňan. Absolutně v klidu. A nebudu nikoho zdržovat, on to pomalu nespomaluje, jak to má 3,2 tuny. Brutál. No prostě 433 kW, 571 koní chcete-li, ale hlavně 1051 Nm točivého momentu. To není 600, to není 700. To je ještě o 351 víc, pro boha. A vždycky, kdykoliv je to potřeba, fú, je to tam. Měl jsem 60, když jsem přidal. Podívej se, jak se tady připojují mezi ty auta, co jedou 80 za hodinu. Hele. Šílenství, absolutní šílenství. K té spotřebě, já rovnou o ní začnu mluvit, protože to je něco, co člověku nedojde, dokud to nezažije. Tím, že auto je vepředu, celý v podstatě jak kdyby zavřený, tak nenabírá spoustu vzduchu, nepotřebuje ho, nežere ho totiž. Tím pádem se bavíme o daleko lepších aerodynamických vlastnostech týhletý věci. A ve výsledku jste schopný dlouhodobě, úplně v pohodě, jezdit buď na důchodce, na farmáře, pohodička, 60 všude, až maximálně 90, za 24 kWh na 100 km. A když se neupejpáte, když občas prostě potřebujete využít 1051 Nm točivého momentu a v korbě zrovna nic není, aby to nevyletělo, tak jezdíte za 30 až 34 úplně maximálně. V kombinaci s baterkou, která má 131 kWh kapacitu, se prostě bavíme o autě, který absolutně bez problému s prstem v nose, kdykoliv potřebuju, prostě dojede 500 km. Takže já na téhletý palubě, já vůbec nepřemýšlím jako v elektromobilu, mně je to úplně jedno. Já prostě objezdím ten den, co potřebuju a vím, že dojedu domů. Je to už hodně, je to úplně v klidu. Samozřejmě nabíjení, tady je americký konektor, my máme trošku jiný v Čechách, ale mám tady redukci, takže je mi to úplně jedno, nabíjím na 50, na nich to trvá nějaký jako 2 hodiny a nemusím nabíjet každý den, protože každý den prostě nebudu jezdit 500 km. Já třeba zrovna jo, ale jak často jezdíte 500 km každý den? Tak dál mimochodem sedačka, to je strašně vtipný, už na jedničku, chlazení, sedačky, fouká na zadek tak brutálně, jako trojka v běžném evropském autě. A když si zapnu trojku, jedem 75 za hodinu, možná to i uslyšíte. To je normálně, když zapneš na minimum domácí vysavač. Aby se americká prdel pořádně nepotila, že jo? Protože americká prdel může být tlustá prdel, tak se nesmí potit. Tak je potřeba to udělat pořádný. A pořádný je tady na palubě vlastně úplně všechno. A i zpracování, kromě loketní opěrky místama, a tady možná někdy na nějaký velký díře dveřní výplně, nic tu nevrzne. Všechno působí skálopevně, materiály jsou hodnotný. A v tom autě, to je kultura. V tom autě je to, jasně, trošku jako nádech country, ale zároveň kultura, kterou bych mu absolutně nehádal. A ten klid tady prostě. Dvouvrstvý okna, samozřejmost, tlustý jako blázen. A i když venku fouká, i když venku je marast, tak v tom autě prostě nejste vůbec rušeni. Máme výbavu Laureát. To je druhá nejvyšší pod platinkou. A na rovinu, i tahle ta výbava, mě momentálně nenapadá, jediná věc, která by tu chyběla, naprosto bohatě stačí, ať už se bavíme o těch klimatizovaných sedačkách, Matrix světlech, Bang & Olufsen hudbě, kterou si člověk tím, že mu tu nic nebrumlá, nerezonuje, taky vychutná prostě úplně jinak. Je to divný, já jsem jako hodně benzínová hlava, to asi víte samozřejmě všichni, ale tohleto auto je tak absurdní a veliký a mohutný a těžký, že ty baterky v sobě prostě schová a jednoduše z něj dělají o řád líp fungující stroj. Je to pravda. Kristovanoho. Co Lightningu oproti klasický F-150C tak úplně nejde. To je hodně rozbitá, rozhoupaná, rozhopsaná cesta. Protože on, aby skryl chování bateriového peku v podlaze,
dostal dozadu klasický vynutý pružiny, nejsou tam listový pera. A tím pádem to auto, když už hodně frčíš a silnice je rozbitá, rozoupaná, se začne vlnit, natřásat, skákat, dělá takový různý pohyby. Ale opět, je to něco, co bych osobnímu autu nikdy neodpustil. Ale v kamionu, který má 3 tuny a prostě 6 metrů na dílku, nikam se normálně nevejde. Mě podobný kamionský chování vůbec neuráží, vůbec mi nevadí a nepotřebuju, aby se to chovalo jinak. Prostě mám respekt k té hmotě, kterou řídím. A předem s tím počítám. Do té zatáčky, ono to mimochodem je velice schopný auto, na úrovni běžného osobáku, ale prostě do ní odlevím. Nepotřebuju to tam rvát, zuby, nechty, protože vím, že řídím tu váhu. Takže s tím jsem úplně v klidu. A další věc, nad kterou mi trošku zůstal rozum stát. Já mám rád malý auta. Mám je ze všeho nejradši, protože člověk s nima může jezdit skoro jak s motorkou. Vejde se všude, stačí mu málo cesty a je relativně úzkou cestu. A proto jsem si říkal, ježišmarja, 2,4 na šířku i se zrcátkama, přes 2 metry bez zrcátek. Ta věc se pomalu nevejde nikam na českou malou okresku, kudy já třeba jezdím domů, protože po dálnici mě to nebaví. A i díky té divné anténě tady vpravo vepředu není vůbec problém číst rozměry F-150 jako takový. Je z ní skvěle vidět ven. Je z ní opravdu moc dobře vidět ven. Je to daleko lepší než drtivá většina běžných SUVček. Přede mnou je Kodiaq, i z něj je vidět daleko hůř než z týhletý F-150. Mám takhle krásně vybraný okna, zrcátka obrovský a mám samozřejmě pro jakýkoliv manipulování s autem soustavu velice šikovnou všemožných kamer, který mi monitorují 360 stupňový okolí auta, takže i když mám 6 metrů, tak se prostě dívám sem nebo do těch zrcátek, který tak jako zvláštně přitahují. Tohle teda moc, Američani to mají rádi, v Evropě to často tak nevidíme, ale je to jedno, protože zaparkuješ úplně v klidu, zaparkuješ napřesno a víš, kam to auto můžeš a nemůžeš dát. Je to divný, já jsem vůbec nečekal, že to budu mít takhle rád. Já si právě pamatoval to svezení, jak mě překvapilo, jak brutálně to jede. I přes všechnu tu hmotu, kterou po celou dobu jízdy cítíš. Ale absolutně by mě nenapadlo, že mě Lightning dostane do kolen jakožto elektrický pick-up, pro boha. Ale on je lepší než V8. On je vyklidněnej, tichoučkej, děti ti tady vzadu můžou chrápat. Tady máš, podívej se, přebalovací stůl. Tady máš normálně loketku, kterou se takhle zvedneš. Máš tady normálně přebalovací pult na dítě. Tady se myslelo na takových věcí pro život. Už jenom ta možnost, že někam přijedeš. A máš kolik celkem? 6 nebo 7 zásuvek? Tady další, tak 8, dobře. Do kterých můžeš píchnout cokoliv potřebuješ a máš opravdu dostatek elektrické energie na to, aby si snabil, já nevím, motorovou pilu, elektrický grill, aby si zapojil. Je to brutální prostě. Dává to do života tolik možností a příležitostí navíc, co prostě jde dělat. Otvírá to mysl takzvaně, že je to neuvěřitelný. A prostě je úplně nejlepší to ticho na palubě, mě tady furt běží ta sedačka, tak to vypnu. Mimochodem taky, někdo aspoň přemýšlel, tady je kolečko, to Sync 4, tenhle ten displej, tohle to palubní rozhraní. A když na něco kliknu, tak tím kolečkem si potom můžu dolaďovat stupně zrovna toho, na co jsem kliknul. Ať už je to hlasitost, klimatizace, výhřev, klimatizace, sedadel. Prostě všechno, co potřebuju, tak udělám potom tím kolečkem. Když se na to člověk navykne, tak je to rychlejší. A stačí na tom displeji, kde samozřejmě občas takhle háže na té cestě, se trefit jednou do místa, kam potřebuju a zbytek ovládám jako za starých časů dobrých. Fajn, super. No ale pojďme to nějak zavřít. Já vím, že jsem vás asi překvapil úplně všechny do jednoho, ale tohle je brutální kára prostě. Tohle je strašně vtipný auto, který má hromadu respektu na silnici, dokáže úžasným způsobem neuvěřitelně nasrat lidi. Jako ale úžasně. A nejenom na světlech. Ono to totiž ani po překročení 100 nebo 130, ono to nestratilo dech. Takže ta věc jede pořád jako smyslu zbavená. A vůbec to do ní neřekneš. Vůbec to od ní nečekáš, nemůžeš. Takhle věci přece nejezděj. No, pojďme to nějak zavřít, kamarádi. Zrovna když jsem se na palubě bláznivě smál z toho, jak jsem zase předjel nějaký 2 auta, který absolutně nechápali, o co běželo, se mě manželka zeptala, když by ti někdo řekl, že tebe
Milovníka sportovních aut bude tak moc bavit tenhle 6-metrovej pick-up. Věřil bys mu? A tím je řečeno asi úplně všechno. Z Lightninga jsem si doslova sedl na zadek. A neskutečně mě baví, kdykoliv bude šance, znova do něj usednu a kamkoliv budu chtít, prostě pojedu hned, teď, okamžitě. Co mu nejde? Na vodě, když nemáte pneumatiky s úplně novým vzorkem, připomínám, naše auto mělo 20 000 najeto, je to prostě 3,2 tuny. Takže to. A taky ty pneumatiky prostě po čase sjede, no, o dost dřív než normální auto. To je prostě fyzika a je potřeba s tím počítat. To samé se bude týkat opotřebení brzd, ale záleží na vašem jízdním stylu. Ostatně rekuperace je silná taky. No a tím končíme. Bombasticky hraje, dobře svítí, je mega pohodlný. A pokud rádi žijete v přírodě, můžete ho používat jako zásobárnu energie klidně několik dní v kuse. A to je ono. To je ten úplně nový rozměr. Právě ten, který je mi ze všech nejbližší a z tohohle auta, dělá prostě úplně jinak použitelnou věc. A spát se na něm dá taky, protože korba je hodně dlouhá a když si ji sklopíte, vyspí se tam i 2-metrový dlouhá. Já moc děkuju, že jste nám i pro tentokrát věnovali svůj nezměrně cenný čas. Je úžasný, že vás naše videa baví. Moc si toho vážím, chci, abyste to věděli. Pokud nás chcete podpořit, tak už jenom tím, že se díváte, to samozřejmě děláte, ale dobrý je palec nahoru. Úžasný je komentář a naprosto neuvěřitelný je potom i vaše poděkování ve formě jakýhokoliv malýho příspěvku. Dolu dáváme číslo účtu, takže fakt moc děkuju. Jsem vděčný. Slibuju, že pokud mi někdo pošle 2 miliony bez daně, co takovejhle lauriátek F-150 Lightning lehce ojetej stojí, tak budu hodně přemýšlet. Možná samozřejmě, když mě hodně poprosíte, když mi je pošlete, že ať to dám na charitu, tak to samozřejmě udělám. Ale když byste mě poprosili, abych si tohle auto koupil, že jsou to ty peníze na to, ty vole, skákal bych 2 metry do stropu. A to myslím smrtelně vážně. Fakt je to tak dobrý. Normálně bych si to dokázal představit a dokázal bych si představit, že i zásadním způsobem změním vůbec jako svůj život, protože do města nepotřebuješ jezdit furt. Tak se mějte krásně. Loučím se tady z letenského tunelu za zvuků motoru S54 za mnou. Potkal jsem krásnou 46-ku. A chudák ani neví, že má před sebou normálně rychlejší auto. Rovně z místa určitě, jo. Brutál. Doba šla úplně někam do vesmíru, mi připadá poslední dobou. My říkali týpci z AMBčka, jo, hele, super, v pohodě, vyzvedni si, akorát potřebujeme, abys to v pátek přivez, protože vo víkendu s autem máme plány. A já, jo, ježišmarja, dobrý, to zvládnem, to mi bude úplně jedno, že vám to vezu v pátek a víkend si budu jezdit svým autem nějakým. Mě to tak štve, že s tím nemůžu jet někam na víkend. Já bych si dozadu dal madračku na té 170 cm dlouhé korbě, kterou si vyklopíš, tak se dá normálně úplně v pohodě spát. Ježišmarja, zapojil bych si normálně, co chci, do té zásuvky, jel bych někam k lesu. Nikoho to neruší, když jezdíš někde mimo silnici, nikdo o tobě neví. To je dobrý. To je moje zvláštní, ale fakt dobrý.